Tak, my jsme cestovní kancelář Zubí Bastur. Vítáme vás v naší samarské vesnice. Masajské. Na začátku vám řekneme pár informací o Masajích. Tak třeba Masajové jako muži tam mají dlouhé vlasy. Ale holky naopak jsou plešaté. Holky? I kluci mají obřízku. Holky mají kvůli tomu, aby nepodvedly své muže. Jo. Masajské vesnice jsou do krů. Domečky neboli maňaty jsou z hlíny, zvířecího trusu a klacku. Kmen, o kterém se budeme bavit, pochází z východní Afriky. U států Keni a Tanzánie. A teď následuje mužský masajský tanec. Který závisí na tom, že mladý Masaj se stane dospělým chlapem, a dále potom je masajský ženský tanec. Který naše vystoupení končí.